sama ty vole. Tady v týhle prdeli. Jeď. Nic ti nejde. Jeď. To je nějak zabloudil, ne? Jeď. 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 Jako ovem, objezdu. Ty vole, ty jsi mohl jet. A my jedeme. Ta čumí do blbat... Tak telefonujte, k***o. Ještě ti ukazuje telefon, že má, vole. Co je nám do toho? K***a, vole. Mám telefon.